Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás ze srdíčkového útulku. Máme tady Agátku srdíčkovou na stolečku. Míšo, drž tlapičky. A kontrolujeme pusinku po revizi zoubků. A chtěla jsem říct, že to byla taková divočina. Agátka je kočička, která má takovou silnější neurologii tělíčka, zvládá to celoživotně dobře, tu neurologii, ale ona potřebuje speciální, když ji uvádíme do narkózy, speciální vlastně opatření, to znamená anesteziologa, ultrašetrnou narkózu. Je po druhé kompletní revizi zoubku, sužovaly brutální záněty. Před časem prodělala první revizi, tam nám histologie potvrdila, že zřejmě se nevyhneme druhé kompletní revizi, a to se také stalo. Byla velká příprava, samozřejmě jsme útulkové prostředí, takže nás blokovala velká karanténa a tak dále. Co se týče sondičky, kočička měla dobré probuzení, ale takové, na které my jsme zvyklé u ní, že je dobré, jinak asi byste pro normálního člověka by to bylo asi děsivé, protože Agátka, jak je zatuhlá, má tu neurologii špatnou, tak to byla divočina. V očích diváka zvenku by to byla. No a ale pro nás dobré probuzeníčko. Chtěla jsem říct, že pak jsme měli takové dva dny, kdy ona samozřejmě jí natekla ta tlamička, byla to zásadní revize zoubků, velké přípravy předoperační probíhaly. No a po těch dvou dnech po operaci nám padla do teplot, takže jsme se zase dva, tři dny užili takové jakoby více strachu a tak dále. No a teď nám papá sama, takže už jí zhruba po týdnu budeme odstraňovat jícnovou sondu. Vy tam máte ty zprávy roztaženější na těch webových stránkách a facebookových stránkách. Nedáváme je každý den za sebou, dáváme je prostě s časovým odstupem. Sondička jde pryč, Agátka bude papat sama a ona také potom už, když přijímala tu potravu do sondy, byť bychom to dávali po malých dávkách, tak nám tu potravu zvracela. A Verunka, což já už vím, proč ona se dívala do karty, zapisovala si tam, tak paní doktorka Veronika plánuje dneska krevní zkoušku hematologie, aby viděla, jak se jí to tam všechno na té krevní zkoušce hýbe a zda máme přidat léky, ubrat léky, ponechat to, co Agátka má. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.